Dobrý den. Náplň dnešní hodiny je Habsburská monarchie po 30-leté válce. My jsme se v minulých týdnech tady bavili o tom, jak svět vypadal před 30-letou válkou, respektive Evropa a české země, jak vypadaly před 30-letou válkou. Pak jsme se bavili právě o té 30-leté válce, byl to takový větší blok, už je to několikátá hodina, kdy to rozebíráme. Říkali jsme si o... nebo tu 30-letou válku jsme si rozdělili do jednotlivých těch válek, jako byla například švédská válka, ale i česká válka. Víme, že česká válka začala stavovským povstáním v roce 1618 a skončila bitvou na Bílé hoře roku 1620. Toto období po tom roce 1620 se u nás označuje jako doba temna, protože vlastně Habsburkové tady spečetili tu svoji neomezenou moc, nastolili jedno jediné náboženství a to bylo katolické a ten, kdo nechtěl být katolík, musel zemi opustit. Jedné z těch hodin jste víceméně pracovali samostatně s textem o Janu Amosi Komenskému, právě jako jednomu z nejznámějších českých exulantů, který musel po té Bílé hoře naši zemi opustit. Tak, ale teď už se budeme bavit o tom, jak to vypadalo v Evropě, potažmo u nás po 30-leté válce. My víme, že 30-letá válka skončila podpisem Vestfálského míru. Říkali jsme si, že vlastně ty poslední roky obě ty strany proti sobě už neválčily, ale víceméně si vojáky najímali, takže už tam nebyl takovej ten put jako vyhrát tu válku. Už nehledě na to, že celá ta Evropa ztratila spoustu obyvatel, takže už téměř nemělo kdo válčit a hrozně schudly všechny ty země, takže už ani nebyly peníze na ty nájemné vojáky. Proto byl podepsán Vestfálský mír, což přineslo našim Habsburkům té rakouské větvi, kteří vládnou vlastně v těch rakouských zemích a v Čechách, posílení vlády. Takže první, co si napište, Vestfálský mír přinesl posílení vlády Habsburku. To znamená, že oni opravdu skutečně tady upevnili tu svoji moc, že ta válka pro ně byla vlastně vyhraná, by se dalo říct, i když skončila podpisem mírové smlouvy, protože mohli opravdu nastolit jeden jediný jazyk úřední, a to němčinu, mohli určovat náboženství, samozřejmě katolické, a vládli neomezeně. Kdežto na jihu, ta španělská větev těch Habsburků toto úplně nedokázala. Takže první odrážka do toho sešitu ještě jednou. Vestfálský mír přinesl posílení vlády Habsburku. Tak, o kom se tady z toho rodu budeme bavit jako o prvním je Ferdinand III. Ferdinand III. Se trošku vymyká tomu té absolutistické vládě, není tak přísný panovník a není hlavně fanatický katolík. Takže co si k němu napište, že není fanatický katolík a přísný panovník jako jeho předchůdci, ale i přesto se stal císařem Svaté říše římské. Takže Ferdinand III. A odrážka císař a druhá odrážka není fanatický katolík, ani přísný panovník jako jeho předchůdci. Tak, po Ferdinandovi nastupuje na trůn Leopold I. Tady se ho můžete prohlídnout. Leopold I. typický Habsburg v obličeji, Habsburský pisk. Ten zvětšený dolní red byl typický pro Habsburky. Nějaký ty genetici, co to zkoumali, tvrdí, že vlastně tady ta genetická deformace vznikla z toho, jak se mezi sebou brali ty příbuzní. Protože u Habsburku šlo většinou o sňatkovou politiku, takže svatba s nějakýma výhodama, přidružení státu a podobně, dědictví a tak dále. A takže dost často si bral třeba bratranec sestřenici, nebo jsme tam měli, že strýci bral neteř, když si představíte ten rodokmen, jak jsme ho rozebírali společně. Takže to přineslo takovouhle genetickou deformaci těch Habsburků. Tady s tím velkým piskem je spoustu. Takže když uvidíte obrázek nějakého tady toho někde na zámku nebo kdekoliv jinde, budete vědět, že patří k Habsburkům.
Leopold sídlil ve Vídni, takže Leopoldovi první odrážka sídlo ve Vídni. Leopold vládl poměrně dlouho, když se kouknete na ten letopočet, bezmála půl století, 50 let se udržel na trůnu a jeho vláda je vlastně prolnutá válkami. Za jeho vlády bylo opravdu spoustu válek. První, o které se budeme bavit, je válka o takzvané španělské dědictví. Takže jedna z těch válek, kterou vedl, je válka o španělské dědictví, o co tam šlo. Ve Španělsku umírá král a rakouští Habsburkové si nárokují i vlastně jakoby tu dědičnost toho trůnu. Ale stejný nárok si dělá francouzský král Ludvík XIV. Proto vypukne válka, trvá opravdu dlouho, 1701 až 1714. Mezitím můžete tady zkontrolovat, že už vlastně Leopold umírá, usedne na kratičkou dobu Josef I. a po něm Karel VI. Stále bojují o ten španělský trůn oba tyto následovníci neúspěšně. Španělský trůn nezískají, ale pomocí tady těch válek získají Nizozemsko a sever Itálie. Takže ve stručnosti zápis. K Leopoldovi máme sídlil ve Vídni, válka o španělské dědictví, pomlčka. Po smrti španělského krále si společně s francouzským králem nárokují trůn. Z toho vyplývá válka. Španělský trůn nedostali Habsburkové, nebo ani ten Leopold, ani Josef, ani Karel, ale pomocí válek získali Nizozemí a sever Itálie. Zapiš si. Další válka, o které se budeme bavit, která byla za vlády Leopolda, byla válka s Turky. Jak už jsem říkala, vládne skoro půl století a ta jeho vláda je vyplněna neustálými válkami. Takže další je válka s Turky. V roce 1683 se dostala turecká armáda až k Vídni. Naštěstí je Vídeň uchráněna od Turku. My víme, že ty turecké expanze do Evropy tady jsou asi od 13. století. Původně vlastně je to o tom, že dostali ten Pyrenejský poloostrov, z Pyrenejského poloostrova byli vyhnáni a pořád se ty expanze opakují, expanze, výboje, česky, nájezdy. Obrázek je právě tady z toho obléhání Vídně, nebo oni vlastně tu Vídeň nedobili, takže zůstali před branami toho města. Ale je to vlastně jakoby zobrazení toho tureckého tábora. Vídeň se podařilo ubránit i díky tomu, že sousedé pomohli Habsburkům. Poslali svoji armádu, rytíře a tak dále. Takže Vídeň se nepodařilo dobít, podařilo se jí uhájit a Turci se dali na ústup zpět do uherských nížin. Maďarsko, dnešní Maďarsko, to Uhersko, patřilo Turecku. V těch tureckých válkách část těch Uher byla osvobozena a připojena k našim zemím. Víte, že později vzniklo Rakousko-Uhersko. Takže do budoucna vlastně ty Turci byli všichni odsunuti. A teď to na 17. století vlastně takový ty neobydlený části toho Uherska ještě vlastně okupují ty Turci. Takže Vídeň se nejen podařilo uhájit, ale donutili Turky k ústupu zpět do uherských nížin. Tato porážka znamenala konec osmanské expanze v Evropě. To je důležitý závěr, ano. Takže tento výboj na Evropu byl poslední v tom 17. století. Když už jsme se bavili o tom Maďarsku dnešním, o těch Uhrách, tak uherské povstání. Co vlastně vzniklo tady po té válce s Turky? Turci, nebo část toho Maďarska byla osvobozena od Turku, Turci vyhnáni, vzniklo spoustu prázdných městeček a vesnic. Toho využili Habsburkové a
odstěhovali tam rolníky. Rolníky z té svatý říše římský, z Čech a tak dále. To se samozřejmě nelíbilo uherské šlechtě, protože tyto rolníci sebou přinesli katolictví a němčinu. Proto to povstání. Zapíšeme si první odrážku. Uhrinově dobyti v tureckých válkách, takže jsou připojeny už k tomu Rakousku, ano. Uhrinově dobyti v tureckých válkách. Usazování němečtí rolníci, to vede k zavedení němčiny jako úředního jazyka. A uherská šlechta se bouří. To dvě války vlastně se prolínají, respektive tady to povstání se prolíná vlastně s tou válkou o ten španělský trůn. Takže Habsburkové jsou dost vyčerpáni tou válkou. Nemají dostatečné vojsko doma, aby vlastně to povstání potlačili a potrestali, aby to tam mělo nějaký jako vliv, dopad, aby to, co vlastně tady vzniklo po té 30-leté válce třeba v Čechách. Takže podepsali takovou kompromisní mír, kdy uherští šlechtici uznali Habsburkům nárok na ten uherský trůn dědičný, ale na oplátku si zachovali náboženskou svobodu a stavovské výsady, což bylo důležité, protože ty páni u nás po té 30-leté válce vlastně ztratili veškerá privilegia. Takže Habsburkové nedokázali povstání potlačit, napište si, Habsburkové nedokázali povstání potlačit, byli nuceni podepsat kompromisní mír, co přinesl. Říkáme mu taky Sátmarský, podle městečka, kde byl podepsán Sátmarský mír. Takže ještě jednou do sešitu. Habsburkové nedokázali povstání potlačit, a byli donuceni podepsat kompromisní mír. Kdo chce, může si napsat Sátmarský mír. Co přinesl ten mír? Mír pomlčka. Uznání nároku Habsburku na uherský trůn. A oplátkou uherská šlechta získala stavovské výsady a náboženskou svobodu. Takže mír pomlčka. Uznání dědičného nároka Habsburku na uherský trůn. Další odrážka. Uherská šlechta si zachovala stavovské výsady a náboženskou svobodu. Další panovník, Karel VI. Toho Josefa I. jsem tak nějak přeskočila. Ten opravdu panoval kratičkou dobu u nás. A za jeho vlády se nic zvláštního neudálo. Takže Karel VI. Karla VI. Možná znáte, pamatujete si z prvního stupně jako tatínka Marie Terezie. Takže je to poslední mužský potomek z rodu Habsburku. Karel VI. Je poslední mužský potomek z rodu Habsburku. Tak i jeho vláda byla z velké části vyplněna bojem s Turky. Samozřejmě to trvalo po staletí, takže to se tady nemohlo odehrát v jedné bitvě. Tak, což si zapisovat nemusíte, ale co je pro nás důležité, že po smrti svého jediného syna usiloval o uznání tzv. Pragmatické sankce. A co to pragmatická sankce je? Pragmatická sankce byl list, který měl uznat dědiční nárok na trůn bez ohledu na pohlaví. To znamená, že dědič nebo ten trůn mohla získat i dcera. Takže 1713 uznání pragmatické sankce, což je uznání dědičného nároku na trůn bez ohledu na pohlaví. Toto je důležité. Takže máme Karel VI., že je to poslední mužský potomek z rodu Habsburku a k tomu rok 1713 pragmatická sankce. Uznání dědičného nároku na trůn bez ohledu na pohlaví. Tak,
To bylo veškeré ty Habsburské, veškerá ta Habsburská monarchie, takže jsme se dozvěděli, že v tom 17. století k tomu Rakousku byly připojeny ty Uhry. A teď se podíváme do českých zemí. České země po 30-leté válce. Spustošené, vyrabované, zničené. Řada měst a vesnic téměř zanikla. Nezbyly tam žádní obyvatelé. Takže spustla řada měst a vesnic. Němčina se stala úředním jazykem. Další odrážka. Němčina se stala úředním jazykem. Další odrážka, pište si. Třetina obyvatel zemřela. Neměl tedy kdo pracovat na poli. A to vedlo k nárůstu roboty. To vedlo k nárůstu roboty. Myslím si, že tomu slovu rozumíte. My jsme tady měli tu feudální společnost, to poddanství. Robota vlastně znamená práce na poli, které vám nepatří. Jo, pracujete bez nároku na cokoliv. Jo, jste vlastně jakoby majet víceméně jakoby. Jste uznávaný jako svobodný, nejste úplně otrok, ale nemá to daleko od otroctví. Což samozřejmě se těm rolníkům nelíbilo. Sami neměli téměř co jíst, potřebovali obdělávat svoje pole a museli pracovat na panským. Takže to vedlo k selským bouřím. Takže u nás selské bouře. Takže jedna třetina obyvatel zemřela, z toho vyplývá, nemá kdo pracovat na poli. A to zvyšuje nárůst roboty, protože ani panovník nemá dostatek sedláků k obdělávání, takže vlastně jakoby najímá nebo povolává další a další, aniž by ty rolníci chtěli nebo měli na to vůbec možnosti, síly. Tak, k největšímu povstání došlo ještě za vlády Leopolda I. u nás a byl vydán takzvaný první robotní patent. Ten omezil robotu na 3 dny v týdnu, což se opravdu hodně jim ulevilo. Mohli pracovat jak na pánově poli, tak měli čas i vlastně na svoje zemědělství, na svoji obživu. Takže k selské bouři a největší povstání rolníků rok 1680. Vojskem potlačeno, vojskem Leopolda I. potlačeno a císař vydává první robotní patent. Tento patent omezil robotu na 3 dny v týdnu. Tak, my se u těch selských bouří zastavíme. Toto je památník na Ovčím vrchu, kde vlastně se třetli ty chodové s těma, s tím vojskem toho krále, císaře. Tak, myslím si, že o tom chodském povstání jste určitě slyšeli, proto se u něj zastavíme. K nejvýznamnějším právě patří tady to povstání chodu na tom Domažlicku. Určitě znáte jméno Jan Sladký Kozina. Jan Sladký se jmenoval, Kozina se mu říkalo. A jak to probíhalo? Kdo vlastně ty chodové byli? Nevím, jestli můžete si tipnout. Já to samozřejmě neuslyším, to, co vy si tipujete. Ale chodové od nepaměti strážili hranice. Hranice vlastně s Bavorskem, když si představíte, kde jsou Domažlice. Takže vlastně s Německem, s Bavorskem. Byli odjakživa byli přímými poddanými krále, to znamená, že o nich nerozhodoval žádný šlechtic a měli spoustu privilegií. Například si mohli sami těžit dřevo, jak potřebovali, mohli lovit zvěř v lesích a nemuseli platit clo. O svá práva ale přišli po bitvě na Bílé hoře, po tom roce 1620.
už přestali spadat přímo pod krále, nebyli podaní králi, ale byli podaní šlechtice, který nově přišel na toto území, sídlil na malém zámečku nedaleko Domažlic a lidově mu říkali Lomikar. Jmenoval se Wolf Maximilian Laminger. Právě tady ty obyvatelé z Čech mu začali říkat Lomikar. A už myslím si, že už víte, že vlastně jakoby o co tam šlo, protože jméno Lomikar a Jan Sladký Kozina jste určitě slyšeli. Už není jejich hlavní náplní strážit hranice, ale právě Lomikar je vlastně jakoby využíval k robotě. To se jim nelíbilo a proto byla ta velká vzpoura. V čele těch nespokojených chodů byl ten právě Jan Sladký Kozina. A nepodařilo se jim zvítězit. Byla tady ta bouře sedláku potlačena a Jan Sladký Kozina byl popraven. A právě na tom popravišti vyřkl takovou tu kletbu na toho Lomikare, jak na něj volal, určitě jste slyšeli Lomikare, Lomikare, do roka a do dne se sejdeme před Božím soudem. Tam se ukáže. Lomikar se tomu vysmál, vůbec tomu nevěřil. Rok a den utekl, on ještě se jako na to vzpomněl, takže jako si myslel, že žádná kletba jako se ho netýká. A ráno při snídani dostal mrtvici a opravdu zemřel. Toto celé se psali Alois Jirásek ve svém románu Psohlavci. Psohlavci si chodové taky říkali proto Psohlavci. Takže když by vás tady ta bouře zajímala dopodrobna, zkuste Jiráska. Tak. Od selských bouří ke školství. Což už je úplně naše poslední kapitolka. Jezuity známe, víme, že to je katolický řád, nebo řád katolické církve, který ale je vojensky zřizován a dohlíží na to, jak každý dodržuje právě to katolictví. Víme, že zřídil to Klementinum, což vlastně bylo takový to jezuitské učení, ale jezuité zřizují dál vlastní školy. Dále jsme se vlastně u těch jezuitek říkali, že pálili tu literaturu, která byla taková ta protikatolická. Takže teďka ke školství. Školství a jezuitská kolej Klementinum zřizují vlastní školy. Univerzita spojená s jezuitským učením v Klementinu. A tady v tom 17. potažmo 18. století je to nejlepší systém v celé Evropě ve školství. To je ta jezuitská kolej, má nejlepší systém v celé Evropě. Což už úplně nepatří ke školství, ale poslední dvě odrážky. Už jsem je nedávala na samostatný slide, jsou to opravdu malinký odrážky. Začátkem 18. století byla většina obyvatel katolíci. V českých zemích v počátku 18. století byla většina obyvatel katolíci. A co je kanonizace? Možná jste slyšeli, možná ne, takzvané svatořečení. A svatořečení se v tom 18. století dočkal Jan Nepomucký. My Jana Nepomuckého známe podle dochovaných zpráv, měl být umučen Václavem IV., synem Karla IV., a jeho tělo mělo být hozeno do Vltavy. Proto Jan Nepomucký jsou ty sochy na těch mostech. A v tom 18. století se z něho stal svatý, takže svatý Jan Nepomucký od 18. století. A právě jsou mu stavěny ty sochy na různých mostech. Tak, ode mě všechno, pusťte si to klidně několikrát, zapište do sešitu, zkuste to tak nějak vstřebat, my na to totiž za rok budeme navazovat. My se letos ještě pobavíme o tom, jak to vypadá ve Francii, v Anglii a o baroku a přesně na to my potom v září v té osmičce navážeme, tak ať máte
na čem stavět. No, nějaký základ potřebujeme, takže okolo této 30-letá válka a po 30-leté válce si snažte co nejvíc toho zapamatovat. Po případě, jestli máte hodně volného času, zkuste se začít do toho Jiráska, uvidíte. Myslím si, že už byste to mohli trošku chápat, že by vás to mohlo i možná bavit. Můžete spustit spoustu dokumentů o těch 30-letých válkách, je toho válce, je toho hodně. Tak ode mě všechno a zase za týden.